Bruh. Kámo, to bude zajímavé. OK, tak půjdeme udělat dva tasky do obtučka. OK, OK, reaktor. No, je zapraveno. Zatím se všichni drží spolu, asi mají strach se rozdělit. Aby viděli, kde kdo plus minus je. A já jsem ještě nenašel svého kolegu, za kterého mám mluvit. Teplota. OK, máme minus 18 teplotu. A to se vyplatí. Já tě potřebuji najít, kde jsi červený, kavaj? Já jsem zvědavý, jestli jsi třeba ještě naživu, víš? Kámo, kde jseš? O, tady je, OK, žije. Dobrá, už vím, kde jakoby budu. Co? Tak, uděláme tady ještě ty tásky, když už jsme tady přešli, jenom tak shodou okolností. Sakra! Já jsem si vypl normálně udělání tásku. Ježišmarja! OK, a teďko nejlepší task pod názvem reaktor. Ne, zase světla. Podle mě někdo už bude mrtvej. Jo, splňujem skvělý admin panel. Komunikačka, bez tak tady bude mrtvola. O co, že tady bude mrtvola, jo? Ne, není, okej. Pšššš. Okej, wait a minute. Počkat, světle zelený mrtvý. Aha, takže tady mám mluvit asi já. Já vůbec nevím kde. Několikrát byl u světel, kde byli Ekundes a Black Arm. Vím, že jsem byl taky na kamerách, nějak tam lezl. Pohyboval jsem se docela dlouho v té levý části mapy a ta elektřina a celý ten komplex těch věcí. Tam mě viděli hodně Black Arm a Ekundes. Já jsem celou dobu chodila s Ekundesem a když bylo fix light, tak jsme chodili u sebe, aby jsme na sebe viděli. Okay. Ne, ale já si myslím, že já to nejsem, protože jsem dělal také to boiler room, tam jsem dělal tu vodu, pak jsem byl na admin panelu, dělal jsem... to jsem to dělal. Jsem velký chleba. Jo, no DPD jsem dělal, to vím, to mě DJ viděl. A pak šel někde do autučka. Já teďka vlastně nemůžu mluvit, že? Ne. Nemůžeš, no. Funguje to? Nebo ne? Asi nefunguje to. Už někdo opravil světla mezi tím. A já jsem viděl v nějakém videu, že to reálně jako někdo dělal přes tu zeď. No, pěkně rovně to máme. Aha. Takže, nevím, kde to bylo. Musím si vzpomenout, kde to bylo, ale myslím, že to bylo někde u autučka. No. Já vůbec nevím, kde jsem celou dobu byl. Mám takový hodně silný pocit, že Black Arm a Ekundas byli po většinu doby spolu. Já? Jak se zhasly světla, tak jsem nechala Ekundese na pospas opravit elektriku a úplně jsem se na něho vybodla. Mohl tam umřít přímo přede mnou, ale odešel, možná zpátky za mnou. Prostě jsem ho poslala na pospas k elektrice. Já si myslím, že já a tady Kavaj, který má nějaký jináčí hlas. Ano. Že jsme... hodně podezřelý, protože jsme nahlásili tyhle mrtvoly. 1:37 later. Víš, je to možné, ale já si myslím, že já jsem hodně podezřelý. Aligátor. OK, řekněme, že se teďkom soustředíme, nebudeme to brát tak vážně. A půjdeme udělat všechny tásky. Tady je It's Kawaii. Uděláme tady... Status na fine. Já mezi tím udělám scan. Tak neudělám. Já jsem viděl DJ, jak to udělal. No, je to DJ. Já? Já to nejsem! Já jsem ani nebyl u sabotáži comms. Já tam vůbec nebyl. Kdyby vás to zajímalo, tak já jsem momentálně byl nevím kde. Byl jsem asi někde v Americe. Tak určitě. Já ani nevím, kde byl Kawaii. Vůbec existují? Ne. Já jsem šel
a prostě tam byl fialový. Říkám, že jsem viděl DJ, jak to udělal. Já říkám, že jsem tam nebyl. Já ani nevím, kde jsem byl. Nevím, kde byli ostatní. Já jsem prostě anonymou, jsem duch. Ani možná neexistuju. Jsem něco jako unicorn. Korunku nosí ošklivci. Díky, vyvoutili jste crewmate. OK, tak já se pokusím aspoň jako duch dodělat ty tásky teda, když už nic. Tak ne. Tak jo, mluvím za nedělej to. A udělal jsem to. Byl jsem to já, kdo ho zabil. Excuse me, what the fuck? Dobrá, takže voltujeme tebe, dobrá. Co to bylo? Vaše vztahy budou nadále vám dobře kvetat. Co?